Takže ahoj lidičky, já vás zdravím. Dneska jsem si přivezl další šípy, takže až jak se podíváte, tak to tam můžu líp natáhnout. Já jsem byl v jednom obchodě lukyšipy.cz. Maximální dílka toho šípu je 32 palců, delší trubky prostě neměl. A myslím si, že tyhle jsou jako v pohodě. Já když jsem byl v tom obchodě, tak jsem si ještě změřil vlastně skutečnou sílu toho luku při těch 30 palcích, což bylo nějakých 36 liber, což odpovídalo. A pak jsem to natáhl na tu moji dílku těch 32 a naměřilo mi to 41 liber, takže jsem pro jistotu vzal šípy pětistovkový v tu hosti a nezbude teď nic jiného, než vlastně trénovat. Ještě jsem si vymodeloval z plastové trubky takový prsten, protože vlastně tady se střílí tou palcovou technikou toho korejského luku. Jako ještě to vůbec neumím, lehce, ale zvykám si. A moc se mi ten luk líbí. Už mi to nabíjení jde trošku i rychleji. Ale opravdu jsem nečekal, že ten luk při těch 32 palcích bude mít 41 liber. Jako. To bylo mezi terče. Takže Wings Carbon. Já ještě vlastně nevím ani, jak u toho mám stát. Já jsem zvyklý z toho mojeho dřeváku se takhle jako naklánět. Nevím, jestli ten luk mám mít spíš jako rovně, stát rovně. Protože Korejci třeba, co jsem koukal, oni používají kotvení tím šípem tady na tvář. A mně to jako jde. To takhle párkrát vyzkouším. Oni mají tu celkově tu lukostřelbu takovou koncentrovanou. Oni taky asi těch stylů existuje víc, tady ty lukostřelby.
To mi to jako taky jde. S tou přesností teda jako ještě bojuju. Na obráceně. Dva šípy už jsem stihl dneska oddělat. Bohužel. Jeden se mi ztratil. Nevím, jestli fakt míří intuitivně, nebo se zaměřujou nějak tím lukem. Ještě musím hodně sledovat a hodně se učit. No, taky jsem tam nafrkal pár šípů. Jdeme se na to podívat. Matík se mi zabije. Kopa řezy. Víceméně jsem to střílel na střed těch terčovnic. Krom tady těch třech. Bylo to 15 metrů. Já věřím, že se to bude zlepšovat. Takže Lynx Carbon korejský. Přele doporučuju, to příjemný, nemá takový ty handshocky, jako mývají ty jezdický luky s těma masivníma koncema. Opravdu ten luk vůbec do té ruky nemlátí. Hledáme šíp, vole, level 300. Nic nevidím, nic a nevidím. Pičus jenem, vole. Hodina v prdeli, vole. Ještě taková maličká vsuvka, experimentálně 30 metrů. Doufám, že ten šíp nebudu zase hledat. Takže bude to tam prvně. Ale, trafil jsem spodní růžek jedný terčovce. Není to tak zlý. To hodně dolů. Těch 30 metrů už je znát. Víceméně v boji, kdyby tam stál nějaký člověk, tak to možná trefím do paty. Je už to na tenhle luk, si myslím, pro mě na začátek obrovská vzdálenost. To bylo do gumy. To bylo asi taky do gumy. Poslední šípek. Ale koukat se na to nebudem, protože to je fakt ukrutná vzdálenost. To by byla ostuda. Takže pro dnešek stačí. Já si jdu ještě zastřílet skladky, aby to nebylo líto. A trénujte, trénujte a trénujte. Takže ahoj! Takže šíp údajně z Číny 500, můj starý.
Tam vidíte váhu 33,3 gramů. Teď to takhle zatlačím na ten kov. A spin 627.